Čau lidi, vítám vás na druhém videu a tohle je o tom duelu. Takže duel začínáme, doufám, že nebude moc dobrá a že aspoň něco uberu. Hezky se mě zkouší obcházet, tak pojedem na manu. Až končí plošňák, tak rychle nahodíme bublinu. Teď mě nebude moc zaměřit ještě, ale udělala chybu. Tak. Do háje. Tak to nevím, jestli dám, to nevím. Jo, dám v pohodě, nestihla dát fír, nebo co to je? Takže rychle plošňák a jedem. Tak, právě jsem vyhrál svůj souboj, tak zase nikdy lidi, čau.